Člověk nemusí nutně nosit masku, aby vypadal tajemně. Tajemněji může působit člověk, který s vámi letí v letadle, nebo člověk naprosto všedního vzhledu, jehož smrt zůstává záhadou už více než 70 let. Dnes vám budu vyprávět právě o takových lidech, které můžeme směle označit za nejzáhadnější v historii. Člověk ze Somertonu. 1. prosince 1948 byly na somertonské pláži v australském Adelaide nalezeny ostatky neznámého muže. Když kriminalisté a další specialisté začali zkoumat jeho tělo, zjistili, že o osobě tohoto muže nemohou říci prakticky nic. Všechny štítky z jeho oděvů byly odstřižené. Neměl u sebe žádné doklady ani náprsní tašku a jeho tvář byla hladce oholena. Identifikovat jej nebylo možné ani podle zubů. Muž, kterého přezdívali člověk ze Somertonu, měl u sebe cigarety, krabičku zápalek, žvíkačky, hřeben, jízdenku na autobus a jízdenku na vlak. Lékaři nebyli schopni stanovit příčinu úmrtí, kriminalistům se nepodařilo určit totožnost zemřelého, protože se nemohli vůbec ničeho chytit. Lékaři z oboru anatomické patologie dospěli k závěru, že smrt nemohla nastat přirozenou cestou a jako pravděpodobnou příčinu smrti určili otravu. Vyšetřování skončilo ve slepé uličce. O něco později se objevila další záhada. U člověka ze Somertonu byl nalezen kousek papíru vytržený z knihy s nápisem Tamam Shud. Onou knihou bylo mimořádně vzácné vydání básnické sbírky perského básníka Omara Khayyama. Na kousku papíru byla napsána pouhá dvě slova – Tamam Shud, což lze přeložit jako dokončený nebo dovršený. A to ještě více zkomplikovalo vyšetřování. Totožnost člověka se Somertonu se snažili zjistit více než 70 let. Nikomu se to však nepodařilo. Tento případ je považován za jednu z nejtajemnějších záhad v dějinách Austrálie. Dan Cooper. 24. listopadu 1971 nastoupil na palubu letadla mířícího z Portlandu do Seattlu člověk, který si zakoupil letenku na jméno Dan Cooper. Sebou měl černý kufřík. 8 minut po startu Cooper předal letušce lístek se vzkazem, že v kufříku je uložena bomba. Letuška, která se posadila vedle Coopera, se o tom přesvědčila. Požádala ho o otevření kufříku. Cooper oznámil, že unesl letadlo s cílem vymoci si výkupné. Požadoval 200 000 dolarů ve 20-dolarových neoznačených bankovkách. Dále dvě sady padáků a dotankování paliva v Seattlu. Letuška předala vzkaz pilotům a ti kontaktovali příslušné úřady. Poté s letadlem přistáli v Seattlu za účelem doplnění paliva. Cooper ještě předtím požádal, aby v prostoru pro cestujících bylo zhasnuto světlo, aby jej nemohli zaměřit snajpři. Jeho požadavky byly splněny a sám pachatel propustil všechny cestující na svobodu. Na palubě si jako rukojmí ponechal pouze letušku, stevarda a piloty. Poté letadlo znovu odstartovalo. Cooper přikázal všem členům posádky zůstat v pilotní kabině. Sám si otevřel nouzový východ a i s padákem a penězi vyskočil nad státem Washington. Co se s ním dělo dál, není známo. Navzdory velkému počtu svědků, sestavenému identikitu a práci orgánů činných v trestním řízení, se Dana Coopera nepodařilo vypátrat ani po 50 letech. V roce 1980 byl v řece Columbia ve státě Washington nalezen balíček vybledlých a potrhaných 20-dolarových bankovek, které, jak se později ukázalo, byly předány Cooperovi v roce 71. Tento nález opravňuje k domněnce, že Cooper zahynul po přistání na řece, avšak tělo ani důkazy se nenašly. A Cooper dodnes zůstává jednou z největších záhad v dějinách. Zeptáte-li se kteréhokoliv Američana na největší záhadu 20. století, s největší pravděpodobností odpoví vražda Johna Kennedyho. A je pravdou, že tato otřesná událost, která se odehrála v roce 1963, se stala jedním z největších otazníků nejen v Americe, ale i v dějinách lidstva. Není jasné, zda vraždu opravdu spáchal Lee Harvey Oswald. A zda jsou do ní skutečně zapleteny tajné služby. Navíc je zde ještě jedna podivná věc. Bábuška Lady. Pod touto přezdívkou je známá žena, kterou můžeme vidět na několika fotografiích pořízených v den osudné jízdy eskorty 35. prezidenta Spojených států amerických ulicemi Dallasu.
Bábuška Lady přezdívali proto, že měla na hlavě šátek, připomínající tradiční pokrývku žen na ruském venkově. Na jedné z fotografií je vidět, že bábuška Lady stojí naproti projíždějící eskortě a drží v rukách kameru. Mnozí jsou přesvědčeni, že se ženě podařilo zachytit nejen průjezd eskorty, ale také okamžik výstřelu, a to z jiného úhlu. FBI se snažila vypátrat bábušku Lady, agentům se to nepodařilo. Někteří se domnívají, že bábuška Lady se s nimi mohla spojit a poskytnout veškeré materiály. Potom by jí bylo důrazně doporučeno nikomu se o tom nezmiňovat. Dosud není známo, kdo byla ta žena a jakou roli sehrála v atentátu na Kennedyho. Kaspar Hauser 26. května 1828 byl na jedné z ulic německého Norimberku spatřen podivínský mladík. Nebyl schopen vysvětlit, kdo je, a na všechny otázky odpovídal nevím. Neustále opakoval naučená slova o tom, že se chce stát kavaleristou jako jeho otec. Když nalezence přivedli na policii, napsal své jméno Kaspar Hauser. Více informací se z něho nepodařilo dostat. Při osobní prohlídce byla u Kaspara nalezena obálka se dvěma vzkazy. První z nich byl napsán chlapcovým opatrovníkem, který tvrdil, že Hausera mu k osvojení svěřila neznámá žena v roce 1812. Od té doby přežíval v podzemní kopce a za celý svůj život z domu nehnul ani na krok. Neznámý muž ve svém vzkazu uvádí, že Kaspar sní o kariéře u jezdectva. Druhý vzkaz napsala pravděpodobně Kasparova matka předtím, než se synem navždy rozloučila. Žena uvedla, že ona sama je chudá dívka, která se nemůže o dítě postarat. Prosila budoucího opatrovníka, aby chlapce vychoval a aby jej po dosažení věku 18 let poslal k 6. pluku lehké kavalérie, kde sloužil jeho otec. Následky dlouhého uvěznění se projevily. Chlapec nejedl nic než černý chléb a pil pouze vodu. Všechny lidi oslovoval jako chlapce a všem zvířatům říkal koníčci. Koníček byl zřejmě Kasparovou jedinou hračkou. Mladík se poměrně rychle vyvíjel a osvojoval si nové jazyky i návyky. Vystřídalo se u něj několik opatrovatelů a každý k němu přistupoval velice zodpovědně. Bohužel se nepodařilo o Hauserovi zjistit nic konkrétního. V roce 1833 zemřel při přepadení neznámým člověkem. Dokonce i současní badatelé zkoumají Kasparovu DNA. Nebyli schopni určit, kdo byl tento chlapec ve skutečnosti, a tím méně pak zjistit cokoliv o jeho rodičích. Fantom 21 tváří. V květnu 1984 se japonská potravinářská korporace s názvem Ezaki Glico ocitla v problémech. Prezident společnosti, Katsuhisa Ezaki, byl unesen přímo ze svého domu. Po určitou dobu byl držen v opuštěném skladišti a později se mu podařilo utéct. O něco později do firmy přišel dopis, v němž se tvrdilo, že výrobky firmy jsou otráveny kyanidem draselným. Pokud okamžitě nebude stažena veškerá produkce z potravinářských skladů a obchodů, bude mnoho obětí. Společnost utrpěla ztráty ve výši 21 milionů dolarů. 450 lidí přišlo o práci. Jako odesilatel dopisu byla uvedena neznámá skupina lidí pod pseudonymem Phantom 21 tváří. Skupina posílala policii posměšné dopisy a ta nebyla schopna ji odhalit, přestože dostávala určitou nápovědu. V jednom z dopisů stálo, že skupina již korporaci Ezaki Glico odpustila a že ji nadále nebude pronásledovat. Tím to ale zdaleka neskončilo. Phantom 21 tváří se nespokojil s vydíráním jedné korporace. Přeorientoval se na další potravinářské firmy. Skupina postupovala podle stejného scénáře. Vyhrožovala, že otráví potraviny, a tentokrát navíc začala požadovat i peníze. Během nepovedené výměny valut se pracovníci policie dali do pronásledování podezřelé osoby. Ta se ale ukázala být ve výborné kondici a strážcům zákona utekla. O několik dnů později tajemný Phantom 21 tváří o sobě dal vědět naposledy. V novinách byl uveřejněn dopis zločinců, v němž se krutě vysmívali celé policii a jejímu veliteli. Ten neunesl hanbu a spáchal sebevraždu. Poté už nikdo o Fantomovi 21 tváří neslyšel. A to je pro dnešek všechno, přátelé. Dávejte lajky, pokud jste se dozvěděli něco nového, pište komentáře a brzy opět na shledanou.